Vážené dámy, vážení pánové, já bych s dovolením zahájila dnešní slavnostní odpoledne a přivítala vás jménem obou společností při znovu otevření našeho piano salonu Petrov. Vrátili jsme se sem po 20 letech zpátky na stejné místo, a to z toho důvodu, že bychom chtěli podpořit kulturu v Hradci Králové, ať už pořádáním různých komorních koncertů zde v těchto prostorách, nebo spolupráci s hudebníma školama, nebo už jenom to, že si naši zákazníci mohou zahrát na nové hudební nástroje. Tady za mnou jsou například dva nové kousky čerstvé z vývoje, a to se ne každému stane, že má vlastně ve stejném městě továrnu a ještě showroom. Teď se vyloženě věnujeme kvalitním věcem a děláme hodně, co jsme taky dřív dělat nemohli, na zakázku. Stavíme nástroje na zakázku, jak pianina, tak hlavně křídla. Pro movitou klientelu musím říct i, jedno z nich je tady za mnou právě, a to je zdobený třeba tohle, tenhle klavír je zdobený novozélandskou škeblí perletí Paua, se to jmenuje. To je hodně vzácný, protože to je jedině u toho Nového Zélandu se nachází, v těch pobřežních vodách. Takovéhle nástroje ty se hlavně chtějí v Rusku dneska a prostě tam, kde se dělají věci na zakázku. Dneska vyvážeme do 62 zemí, to je celkem takový stabilní náš trh. Já vnímám Petrov jako to naše národní zlato a proto také v té době, kdy já jsem vstoupil do politiky, a jestli si vzpomínáte, kdy byl premiérem Václav Klaus a tehdy se řešila privatizace a příprava, tak jsme spolu s panem Petrofem vlastně řešili tu otázku té privatizace a tehdy to bylo velmi složité, furt se nevidělo, jakou cestou, jestli to přijde přímo jenom rodině nebo jakým způsobem to bude, čili v této věci jsme se blíže poznali a snažili jsme se asi všichni Hradečáci, včetně mě, lobovat pro to, aby ten podnik se vrátil zpátky do rodinných rukou a zaplať pánbu se to podařilo a teď už by měla mluvit asi Zuzana. No, já děkuju za slovo. Já jsem samozřejmě taky ráda, že se to podařilo, ono to bylo velice obtížné. Ta privatizace trvala 8 roků a ve finále my jsme získali 4% jako restitučního nároku a 96% továrny jsme si kupovali. No a teď si myslíme, že už ty hlavní vlastně krize jsou za námi, protože jsme si našli trhy, kde jsme stabilní a to nám pomáhá vlastně se nadechnout, přežít a řešit i rozvojovou strategii. Doufám, že i do budoucna tato značka zůstane hradeckou, zůstane ryze českou a že na ní budeme pyšní a že se konec konců na ní bude hrát i v Evropském parlamentu. Já jsem hlavně ráda, že Petrov jako firma se vrátila do objektu kulturního domu Střelnice v Hradci Králové. Oni až tady sídlili dlouhodobě a pak bylo období, kdy se jim zřejmě ekonomicky nedařilo, ale jsem ráda, že to mají za sebou a že se mohli k nám vrátit. A uvítala jsem, když majitelé nebo majitelky zde hovořili o tom, že zde budou pořádat koncerty. Myslím si, že i my jako strana toho využijeme, poněvadž vážná hudba, která ke klavírům patří samozřejmě, tak je i mému srdci blízká a myslím si, že sem budou chodit i zájemci z řad občanů Hradce Králové a nejen Hradce Králové a že věhlas Petrofu a tím pádem i kulturní dom Střelnice vzroste. Tak firma Petrof je asi pro cizinu nejznámější firmou z Královéhradeckého kraje a z Hradce Králové, takže to je první věc. A druhá věc, já jsem měl nedávno možnost projít si takovou exkurzi firmu Petrov a opravdu jsem musel obdivovat to, jak se ty klavíry skládají, jak se vyrábí. Tam nám bylo řečeno, že se vyrábí 9 měsíců takový klavír. Zahrál jsem vám Mozartovu sonátu B dur, první větu.
Světluny od Debussyho a Listovu tarantelu. No, hraju už 9. rokem vlastně. Tento klavír je určitě úžasný, je to jeden z nejlepších, na jakým jsem kdy hrál. My v České republice děláme řadu koncertů, tak minimálně 100 za rok s našimi nástroji a můžeme nabídnout služby půjčování nástrojů, profesionální ladění a doprava. Chystáme úplně novou značku Antonín Petrov, která by měla být úplně nejprestižnější z těch našich klavírů. Další sortiment, nejenom piano, ale i kytary, drobné hudební nástroje. Budeme mít za 2 roky 150 let, a takže ty zlaté české ruce se tady stále jako projevují a jsme za ně rádi, že za ty naše lidi, kteří nám tady zůstali v továrně. A musím říct, že zase už je po evropském zboží poptávka, takže teď, když vidíte tenhle náš model, je opravdu hezký.